Posloucháte podcast pořadu Host Lucie Výborné. Rozhodli jsme se, že se celý tenhle týden ponese v symbolice hlasů a zvuku Vánoc. A tak pro vás teď vysíláme z Klatovské Černé věže. A naši hostitelé, Martin Kříž, místostarosta, Jan Hudač, Jan Papež a Pavel Kozák jako klatovští zvonici. Tak děkujeme za pozvání, dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Dobrý den. Přímo před mými zraky zvon Vondra. Velmi starý, klasický, a já vědoma si toho, že tady kousek odsud je gymnázium Jaroslava Vrchlického, si vzpomínám na báseň, kterou jsme se prostě učili nazpaměť, která začíná: hlas zvonu táhne nad závějí, kde v dálce tiše zaniká. Vrchlický studoval na gymnáziu tady. Mám si představovat, že slyšel právě tenhle zvon? Určitě, to si představit můžeme. On tady na Klatově rád vzpomínal a připomínal vlastně jejich toulky tady jako gymnazistů po Klatovech. Jeho významný spolužák, pozdější vyhlášený lékař Josef Tomajer, který právě říká, jak chodili na výlety, jak to tady vnímali, to okolí, a je to velmi hezké. Vystoupali jsme 171 schodů, stojíme u Vondry, ale tohle vlastně ze všech dvou Vondrů, kteří tady v Klatovské zvonici viseli, není ten původní. Takže z kterého roku je tenhle zvon? Tenhle zvon by měl být odlitej v roce 1759. 1760 měl být jako vyzdvihnut a od té doby zvoní. Akorát s přestávkou, že jeden čas byl prasklej, tak byl odvezen do Brna na opravu. Pochopila jsem, že Klatovská Černá věž se jmenuje Černá věž také proto, že tady byl obrovský požár, zachvátil celou zvonici a ten původní Vondra se rozstavil v tom žáru. Skutečně to tak bylo? Ano, v podstatě Černá věž při tom požáru fungovala jako takový velký komín s pecnem, kdy se tady vlastně rozstavili jednak zvon, jednak schořela jednotlivá podlaží, schodiště a celý vnitřek musel být udělán znovu. Nebyl to jediný požár těch požárů, město i Černou věž potkala celá řada, ale tento v roce 1758 byl opravdu zničující. Kdybychom chtěli dneska na Vondru zvonit, můžeme? No, asi ne, protože to se zvoní při nějakých významných příležitostech 8x za rok a místní by se divili, proč se zvoní. Ani možná povolení bychom nedostali na to. Hodně bychom Klatováky poplašili, kdybychom začali zvonit teď týden před Štědrým dnem. Určitě by byli poplašení, protože oni jsou zvyklí, že se zvoní opravdu už 8x do roka pravidelně. Když by se Vondra rozezněl, tak by všichni najednou zpozorněli a říkali by se, co se to tady děje. Ale vy budete vlastně v nejbližší době zvonit Štědrý den? Ano, na půlno se zvoní na Štědrý den. Ale to tady nebudeme v tomhle složení, ale bude vás tady daleko víc, takže kolik vás tady bude? A je to svátek, když se zvoní? No, pokaždé je to svátek. Pokaždé je svátek jít ke zvonu a je to pro nás velká čest na něj zvonit. Je nás 9, minimum na zvonění jsou 4, protože na konci zvonění musí 2 brzdit zvon a 2 musí chytat srdce, aby nešlo do protirázu. To by tomu zvonu uškodilo. 9. A mám si představit, že je na to potřeba nějaká taková společenská příprava, fyzická příprava na to štědrovečerní zvonění? Příprava na to není potřeba celkem žádná, ale chce to samozřejmě určitou fyzickou sílu. Prostě ten zvon rozhoupat, je to spíš chlapská práce, i když máme jednu zvonici. Dobře, a kdy se zvoní? V kolik hodin? No, na Štědrý den se zvoní na půlnoc, jinak většinou se zvoní na poledne, jenom před Velikonoci, když se vrací zvony z Říma, tak se zvoní po mši. Takže na Štědrý večer dárky jsou rozdány, vy můžete v klidu vylézt tady na zvonici a pustíte se do zvonění. Přesně takhle. Martine, pojďte nám popsat Vondru, tenhle ten krásný zvon. Já bohužel nemám brýle, takže některé ty latinské nápisy nedohlédnu, ale předpokládám, že vlastně jméno toho zvonického mistra tam někde najdem. Má ještě takové další zajímavosti, úplně se nepodařilo zjistit, proč tam má ten otvor, ale uvádí se, že aby ten jeho hlas nebyl tak hlasitý, tak se to zmírňuje tím otvorem, který tam je. A z druhé strany pak je krucifix,
který je ale poškozený a je poškozený už opravdu hodně dlouho, protože někdy v 19. století se jistý nenechavec pokusil utrhnout a povedlo se mu to jenom z části. Já se ještě vrátím k Vrchlickému a k hlasu zvonu, který táhne nad závějí. Zvonař Petr Rudolf Manoušek mi kdysi říkal, že když nasněží, tak ty zvony mají úplně jiný hlas. Ten zvuk se trošku jinak šíří, pokud je horký vzduch, pokud je venku 30 a pokud je minus 20, tak se jinak šíří ten zvuk. Ale máte-li na mysli zvuk, který vydává zvon, tak v tomto rozmezí teplot, co člověk snese, tak se to nijak nemění. Ani kmitočtově se to neovlivní, ten tón je stále stejný. Zvon je v podstatě jediným hudebním nástrojem, který je naladěn v okamžiku výroby a už se nikdy nemění. Úplně ideální pro šíření zvuku je vždycky takový ten první sníh, jenom ten poprašek. To je nejlepší slyšitelnost a nejlépe se to nese. Jak je sněhu moc, tak už to není samozřejmě ono. A na to šíření hraje roli i taková úroveň toho obecného ruchu. Jo, je velký rozdíl třeba mezi časným nedělním ránem a všedním dnem, kdy člověk už to přestává vnímat. Ale obecně je šum ze silnic a vůbec toho ruchu, jak funguje město. A to je markantní právě třeba v těch dnech klidů, kdy ty zvony jsou slyšet daleko lépe. Všimli jste si toho někdy jako klatovští zvoníci? Když je mlha nebo sníh, anebo vysoký tlak a bez mračí, abych tak řekl, tak podle toho se ten zvuk nese. Nejhorší je mlha, to ten zvuk se tady v podstatě tluče a vrací se zpátky. Škoda, že tady nemáme dalšího člena klatovských zvoníků, protože pan profesor fyziky na gymnáziu Jaroslava Vrchlického by nám to asi vysvětlil i z toho fyzikálního hlediska, ne? Ten 100%. Jane, řekněte mi, jaká je historie klatovských zvoníků. Já si myslím, že to zvonické družstvo tady funguje někdy od 16. století, nebo jsem o tom alespoň četla. Naše družstvo ne. No, to doufám. No. Zvonice začalo v 89. roce po určitý dlouhý odmlkce. Začal to pan inženýr Tichý, sehnal s takovou partu. Začalo to být pravidelné. Díky jemu jsem se taky dostal k tomu i já. No a my jsme taky potom založili tu partu těch mladých, co doteď zvoníme. No. Kdybych byla z Klatov a chtěla se nějak dostat do vaší party, tak jaké bude zápisné? Protože vsadím se, že tohle je docela prestižní zaměstnání. Je to vášeň, že jo? Zápisné zatím nevybíráme, to by byl taky tady nápad, no, ale jsme se ještě k tomu nedopracovali. Ne fakt, jenom, že si umím představit, že je spousta lidí, kteří by chtěli chodit a i by rádi chodili pravidelně zvonit v Klatove. I my to bereme jako čest, sice pokaždý se všem nepovede, protože někdo chodí do práce, někomu to nevyjde, ale většinou se nás sejde vždy dostatečné množství, aby jsme to stačili zvládnout. Můžete Vondru srovnat s jakými zvony? No, já sám za sebe ho můžu srovnat se Zikmundem na katedrále svatého Víta. Tam jsou teda zvonici 4, ale to zvonění bylo takový málo náročný, takový skoro šolich. Tady to je výrazně náročnější na sílu. A je to díky tomu rozkyvu, anebo kvůli čemu to je? Asi kvůli rozkyvu a asi kvůli tomu, že ten Zikmund, jak je výrazně hmotnější, tady se jednou rozhoupe, tak už potom stačí jenom mu trošku přidávat. Tady se musí makat pořád, aby to znělo pravidelně a tak, jak má. A musí se to dobře poslouchat, aby ten zvuk byl vyrovnaný a pořád stejně silný. Člověk se to taky učí, že jo? Ty zvonické začátky, když si vzpomenete, jak jste zvonili, to jste určitě neuměli tak, aby ten zvuk byl pořád stejně silný, pravidelný a tak dále. Jak to znělo? Dokážete to někdo říct? Těžko si už na to vzpomenout, protože to už je hezkých pár let, ale to byla až tréma od začátku, protože když člověk vidí ten monumentální zvon, jak se rozhoupává a prostě by to účasten, tak to je trošku zážitek. Tak za mě určitě, já jsem tahal až možná nesmyslně hrozně moc a vím, že ten zvon měl potom takový drnčivý zvuk, jo, že prostě to chce drobě poslouchat a netahat prostě nesmyslně nějakou frekvenci tahání a nějakou sílu určitou. Já jsem měl teda za začátku teda taky, ale obří trému. A já myslím, že každý zvoník, aby to nepokazil, tak za začátku tahá hrozně moc. A ono je to taky o technice. Někdo by to vzal, kulturista by to vzal na sílu, kdežto myslím, že my letití zvoníci už máme každý svoji techniku. Ten provaz je dlouhý a vlastně může se zatáhnout na začátku, uprostřed na konci a každý má nějaký svůj styl.
No, každý taky neměří 2 metry jako vy, že? Určitě. I to nás vedne malinko. Když se brzdí, člověk, tak prostě se člověk chytne a nechá se i trošku vytáhnout. Tam opravdu se musí, aby vlastně to ukončení bylo, když naposledy nezazní, tak se potom to srdce chytá a po celou dobu ty zvonici, co brzdí, musí vlastně se nechat vždycky vytáhnout svojí silou nahoru. No já vím, že při prvním zvonění, tak když jsem se zrovna brzdil, tak mi proklouzlo to lano v ruce a není to zrovna příjemný teda, no. Protože jsem, jo. Nečekal jsem, že to bude mít takovou sílu, že začal jsem tahat proti a málo jsem zmáčknout to lano. Nenechal jsem se vytáhnout teda prakticky tím zvonem nahoru a spál jsem se ruce. No. To já taky. Já jsem měl puchýře potom. Ale to potom člověk vychytá, už potom je to dobrý. Máme tady zvoníky, které váží přes metrák, tak jim to dáváme na starost. Zeptám se místo starosty. Martine, vy byste mohli mít mechanizovaný zvon, že jo? Nepotřebujete zvoníky. To by ztratilo ale úplně svoje kouzlo. Jako takové to elektronické zvonění se možná hodí někam na kapličku, ale sem na věž určitě ne. My chceme pokračovat v té tradici a ctíme ji a jsme rádi pochopitelně, že je tu parta lidí, kteří to chtějí dělat, mají chuť dělat a mají hlavně k tomu vztah. Baví je to. Zvonil jste? Nezvonil jsem, možná jsem se tak přidržoval provazu jednou už hodně před lety, to tu byla ještě parta kolem pana Tichého a to je tak všechno. Možná bych se mohl napravit a jít fungovat jako 10., kdyby ho potřebovali. Na stránkách klatovských zvoníků je spousta hezkých videomateriálů. Je tam i rozhovor Miroslava Hornička s vaším věžným, což bylo regulérní povolání. Pan Kubík skončil svoji službu v roce 1966, jestli se nepletu. Kde měl být a co tady dělal? Celá rodina věžných bydlela nahoře, kde je dneska pokladna. Jsou to 2 místnostky, plus ještě využívali vlastně prostoru u hodinového stroje u horních hodin, kde v podstatě celá rodina, která nebyla o 1, 2, 3 lidech, ale byla velmi početná, tak prakticky žili a žili takhle jako po generace. Ty rodiny věžných tam žili vlastně od postavení věže v 16. století. Pod střechou, tam jsou ty 2 místnosti, nad námi je ještě ta místnost s horním hodinovým strojem a tak to oni žili. Měli tam, vzpomíná právě, že měli slepice, všechno to, co bylo těžké, tak na to měli rumpál, to si vytahovali rumpálem nahoru a to, co zase potřebovali snést dolů, nebyla tam toaleta, nebyla tam voda, tak zase jelo dolů po rumpálu, pokud nechtěli chodit pešky. Když Vondra spustí, tak podle mého názoru nebo podle mé zkušenosti se zvony se za chvíli už ozývá jenom jeden jednolitý tón. Zvenčí ten zvuk bude nesmírně lahodný a protože Český rozhlas nahrává zvuky zvonu a také naše sesterská stanice Vltava vlastně pouští do vysílání různé zvuky zvonů z České republiky, tak si teďka Vondru poslechneme. Zní hlas zvonu Vondra na klatovské Černé věži. Dnes nás hostí klatovští zvonníci Jan Hudač, Jan Papež, Pavel Kozák a místostarosta Martin Kříž. Jsme přímo u Vondry, na kterého se bude zvonit až na Štědrý den, vlastně na půlnoční. Já se ještě vrátím k tomu, co Jan Hudač nazval novodobou historií, ale jestli jsem dobře četla, Martine, tak klatovští zvonníci jsou tady už od roku 1557. Víte o tom něco? No tak to byla dostavěna Černá věž a pochopitelně byl záhy zavěšen nový zvon, tak musela sem schodit podobná skupina a tak vidíte, jak je ta tradice dlouhá, že by opravdu bylo hřích sem dávat elektronický stroj, který by ho rozhýbával místo nich. Poznáte Vondru od jiných zvonů? Zvukem určitě, my jsme prostě na něj zvyklí, když zvoní někde jiný zvon, tak
to prostě zní jinak. Tady to zní z Černý věže, zní to v Klatovech. Ten zvuk je prostě pro toho, kdo tady žije celý život, prostě jiný. Poznali byste Vondru, kdybych vám pustila nahrávky 4 různých zvonů? Nebo kdybyste mě měli popsat, podle čeho Vondru poznáte, jaký má zvuk, jak byste ho popsali? Myslím, že bychom ho poznali a já bych ho popsal jako hluboký, melodický, lipozvučný, ale popisové prostředky na to nejsou úplně. Ve 40. letech spousta zvonů zmizela ze zvonic, byla zrekvírována, rozstavena. Vondra měl veliké štěstí, jak to? Měl problém, musel být opraven, samozřejmě byl i problém s tím, jak ho dostat z věže. Tady vlastně kus jednoho okna muselo být vybouráno, musel být tady postaven takový speciální zařízení, kladka obrovská, která ten zvon sundala a vlastně odvezla se do dílny pana Manouška. Tam byl opravován a muselo se to jako dobře zahladit a dobře ani ne tak utajit, protože to bylo vidět. A slavnostně byl přivážen potom zpátky, ale muselo se to dobře uhladit s tehdejšími orgány, aby zvon nebyl zabaven a muselo se dobře vysvětlit, že ten zvon nemůže být vzat, že prostě tady v Klatovech slouží a bylo to pro ty tehdejší představitele města určitě velmi složité. Prasknul v roce 1938 a pravděpodobně proto, že mu bylo vyměněno srdce za těžší, za 180-kilové. Potom vlastně do roku 1940 mlčel, byl sejmut a odvezen na opravu k panu Manouškovi do Brna. Ale za první světové války se rekvírovaly zvony. Nám to bylo na faře takhle vysvětlováno. A komisař, který měl ty zvony na starosti, tu rekvírování, tak že zdržoval to, ale musel vykazovat něco, aby měl odůvodněný tu svoji práci, a tak všechny zvony z okolí doplatili na to, že Vondra zůstal tady na věži. Právě v té druhé, oni v podstatě se zpočátku snažili tvrdit, že zvon nejde vyndat z Černé věže, ale oni to vyndali všem před očima a ten zvon se zase vrátil sem zpátky a už ho nikdo nechtěl vyndavat a zandavat zpátky, jako to byla v podstatě jeho výhoda i v té hmotnosti, ale že to udělali v roce 1940, že ho poslali na opravu, vyndali ho a přitom tvrdili tohle, tak to si myslím, že byla velká odvaha. Čistě teoreticky, kdybychom teďka zvonili, jak by to vypadalo? Byli byste tady ve své sestavě, já bych stála tamhle v rohu namačkaná na okénko, dívala bych se na Šumavu, na Klatovy, no, a tak, co bych viděla? Tak rozvinuli bychom si provazy, které jsou vlastně na vahadle, potom bychom si rozepřeli srdce o stěnu zvonu takovým specifickým prkénkem, a to prkénko tam zůstane, než se zvon rozhoupe dostatečně, potom vypadne a potom zazní první rána zvonu. No a při tom zvonění potom ty zvoníci musí ten zvon poslouchat, aby netahali moc, málo, aby ta kadence nebyla moc velká, nebo aby, a to je pro nás ostuda, občas se to bohužel stane, že ten zvuk jeden je třeba slabší. Tak v tu chvíli se musí všichni zatáhnout, aby se to srovnalo. Podle koho se tahá? Je někdo, kdo tomu velí, kdo to celé má na povel, nebo prostě už jste tak sehraný? Ale většině my jsme sehraný, že to není potřeba. A ještě chci připomenout jednu zvláštnost. Tenhle zvon patří mezi ty velký zvony v Čechách a má takovou zvláštnost těch velkých zvonů, že má extrémní výkyv. Byl jsem na to upozorněn a opravdu jsem sledoval, protože jsme se dostali i do jiných zvonic a na jiné zvony a to je zvláštnost opravdu veliká. Ten výkyv je přes 90% prostě. Teda. Podívejte se, jak je ta stolice masivní a přesto nahoře ten vrch té stolice se prostě o několik centimetrů vykývává. A to jsou dubový trámy velký, masivní. Takže tam malý výkyv nahoře prostě je. To znamená, že je to fyzicky náročnější pro vás. Musíte víc tahat. To nemůžu posoudit, že jestli to je náročnější. Prostě my jsme zvyklí tahat a potom, když se ten zvon rozhýbá, tak už není potřeba tolik tahat. To už jenom udržujeme právě ten rytmus, jak bylo řečeno, že aby přiměřeně zvonilo. Je to zvonění pořád stejné? A nebo je jiné na půlnoční o Štědrém dnu a jiné je na svatého Václava a na ty velké svátky? Pocitově, když byste měli říct, jak to tady vnímáte. To už se těžko dá nějak rozlišit, ale v každém případě nás to baví a děláme to rádi a je to pro nás svátek po každý.
Vánoce je to samozřejmě slavnostnější, svátečnější a podobně sváteční je to, když chodí procesí na Klatovskou pouť a to je vlastně to dlouhé zvonění, ale nejvíc rozdíly v tom počasí. A nejdelší zvonění je teda kolik minut? Kolik fyzické práce tady odedře zvoník na Klatovské černé věži? Asi 20 minut bylo. My jsme čekali právě, jsme se domluvili asi špatně, protože na svatého Václava taky zvoníme a tam jde procesí s těma koňma. A my jsme se domluvili tak, že když je uvidíme, takže začneme zvonit. Jenomže oni stáli tam nějakou dobu, tak nějakých 20 minut jsme tenkrát říkali, že jsme zvonili. A to už potom jako dá se cítit prostě v rukou. Ruce, nohy, záda? No, ruce a břicho. Břicho taky, mm-hmm. Protože když houpete, tak se přitom i trochu ukláníte. A jak je to náročný, tak pokud člověk není na to zvyklý, tak potom bolí ruce a břicho. Martine, když už jsme na Černé věži a poslouchají nás i lidé mimo Klatovy a udělají si jednou nějaký pěkný výlet, řekněte nám něco o tady místních specifikách. Já vím, že to úplně nejužší okénko dole, to je Katovna. Mučírna, můžu to říct? Určitě, tak máme zachovalou mučírnu, kterou nějak neukazujeme veřejnosti, ale ta prostora je zachovaná. Je tam vlastně z části dochovaný i původní vstup pro klatovského kata a je o ní taková zajímavost, protože když tam někdy v době první republiky zkoušeli, co je slyšet ven, tak tam dali část pěveckého sboru Šumavan, aby tam zpívali a nebylo slyšet vůbec nic ven, protože když se podíváme na Černou věž, tak to první okénko je takové úzké, ty další jsou širší a to první úzké je právě do té mučírny a měli to uspůsobený tak, aby to nebylo moc slyšet ven. Dobře, když pokročíme ještě v historii anebo i v těch zajímavostech třeba o pár pater výš, tak co by měli lidé vědět o Klatovské černé věži? Tady máme dva hodinové stroje, ten spodní je původní z Klatovské radnice a po její přestavbě byl přemístěn na Černou věž. No a ten druhý nahoře tak vytvořil klatovský mechanik Jan Bošek v 19. století. To byl člověk, který vlastně rozjížděl první strojírenskou firmu tady v Klatovech a měl za sebou i různé vynálezy. No a ty hodiny mají už dnes bychom řekli takovou zajímavost, tenkrát to zajímavost nebylo, bylo to běžné, ale dnes se tomu trochu podivujeme, protože nám ukazují hodinové ručičky obráceně. To znamená, velká ručička je malá a malá ručička je velká. Přesně tak. Jo. A to historické vysvětlení tohohle fenoménu je jaké? Tenkrát se to v podstatě v 19. století a dříve používalo běžně. Dnes samozřejmě jsme přešli na jiný systém, ale tady zůstal ten původní. Pojí se tady s tímhle místem nějaké legendy, příběhy? Straší tady někdo? Určitě, tak straší tady. To je pověst, která je spojená s Věžným, která říká, že Věžný troubil vlastně jenom do tří světových stran, tu čtvrtou záměrně vynechával, to proto, že ho nějaký duch právě na té čtvrté straně vždycky pravidelně fackoval. Takže pak se tomu vyhýbal. To je tady vpravdě česká legenda. Tak. Přesně tak. Zvon Vondra už jsme ve vysílání Radiožurnálu slyšeli. Dále ho uslyšíte v Klatovech zvonit na půlnoční, na Štědrý den. Jak to vypadá, když se nezvoní? Mají zvoníci co dělat, anebo se tady fakt scházíte 8x do roka? My jsme si všimli, že když delší dobu se nezvoní, tak tam sedne prach. A potom, když se poprvé do toho bouchne to srdce, tak ten prach lítá. Tak jsme se vlani domluvili a ten zvon jsme trošku oprášili, očistili, aby nás víc reprezentoval prostě. Takže klasická údržba prostě je oprašování, když to řeknu úplně jednoduše. Jo. A ještě se musí kontrolovat maznice na té koruně, aby prostě nevrzal. Zbytek je potom panu Manouškovi, který vlastně musí kontrolovat uchycení srdce na těch závitech nahoře ve zvonu. Kolik váží to srdce a kolik vlastně váží Vondra? Zvon 3915 a srdce 131 kg. V Klatovech se traduje, že ten zvon má přes 4 tuny, ale my díky tomu, že byl sejmut a u pana Manouška zvážen, tak víme jeho přesnou váhu. A je to ten hlas zvonu, který táhne nad závěj z Jaroslava Vrchlického. Takže jsme byli
v krásném místě s krásným výhledem na Šumavu. Začali jsme mluvit o zvucích a hlasech Vánoc a budeme v tom pokračovat celý předvánoční týden. Děkujeme za to, že jste nás sem vzali, že jste nám to tady všechno ukázali a vysvětlili a ať se vám daří. Nebo si přeji zvonit si něco jiného? Přejeme si, ať se nám daří a aby nás přijalo navštívit co nejvíce lidí. Tak děkujeme za pozvání. Lucie Výborná od mikrofonu přeje hezký předvánoční týden. Ať se dneska daří i vám. Všechny rozhovory s hosty Lucie Výborné můžete slyšet na webu radiožurnál.cz, v aplikaci Můj rozhlas i v dalších podcastových aplikacích nebo na YouTube kanálu Radiožurnálu.